No, popravdě řečeno, to nebylo první pozvání. Já vlastně si pamatuju, že ještě v dobách, kdy Jan Kraus působil v mé mateřské České televizi, tak už párkrát to pozvání přišlo a teď, jestli už to je po šestý nebo po sedmý, a já jsem vždycky nemohl. Opravdu skutečně tam byla nějaká pracovní povinnost nebo nějaká domácí oslava, tak už mi to přišlo i hloupý, tak jsem tentokrát ten čas a jsem za to rád měl. A no, reakce. Mě moc potěšilo to, že i přesto, že nejsem tváří Primy, tak jsem byl pozván do Primy už vlastně po druhé, protože před dvěma lety jsem měl tu možnost u vás v televizi si vyzkoušet a splnit si svůj dětský sen být na pevnosti Bojard, jednou z vašich pořadů. A teď po druhý tady u Jana Krause, takže je mi velkou ctí a má velkou radost. Tak člověk vždycky má nějakou představu o tom, co se bude řešit, o čem si budeme povídat, ale jak známo, Jan Kraus je nevyzpytatelným moderátorem. Můžeme se někde kousnout, zaseknout. Jsem na to připravený a doufám, že to bude především zábavné pro lidi. No, tak to bych si asi musel promyslet, ale my s manželkou Jana Krause máme rádi už od těch dob, kdy hrál v Saxáně. To byla naše nejoblíbenější a dodnes je nejoblíbenější postava. Možná bych se ho zeptal na to, jestli mu třeba vadilo, že mu ubývaly vlasy časem postupně, protože tam byl vlasatým chlapcem a teď přeci jenom už těch vlasů je méně, tak jestli to nějak řešil, nebo jestli prostě jen to jedno. Cítím se dobře, dostal jsem kávu, jsem natěšený. Teď jsem se dozvěděl, že společně se mnou tady budou dvě nádherné dámy, tak budu v skvělé společnosti. Tak co víc si přát, no tak doufám, že to především pobaví diváky nejenom tady v divadle Archa, ale i vás u televizních obrazů. Děkuji moc.